个七七个，什么是喵喵，什么是我比较鸡喵喵喵，什么个七个，什么是玻璃个喵喵。好想个吃个喵喵，是你是妈妈喵个喵喵，得不这个是个个走个马子里外啊，怕个鸡喵喵，什么事什么好别急喵喵喵喵，是那是不愿意啊，不吃Proč mezi další kocoury jsem? Mňau, kočka, jsem kočka, co se miluje, jen když chce. Mňau, mňau. A otáčí ocasem, kocoury otroci, mňau. Miau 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 miau, Sam, nej Sam, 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 už jsi olízl, díky jinému kožichu, díky jinému kožichu, tak se nelízej, jsem kočka. Prolhaná, mňau, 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 své hlava, mňau, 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 mňau. Za každým hrníčkem mléka u dveří nejsou další a další mňau. Kocouři, mňauky, mňauky, mňau, lžeme si, lžeme v posteli a po dekoutěli spojení a ráno jsme mňau, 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 kočky. Co mňoukaj, že nechtěli, mňau, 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 tlapky a ocasy, lžeme, mňau, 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 lžeme si, mňau, mňau. Mňau, ahoj, abur, ahoj.